Před pár lety jsem byla s Pavlem v jeho milionové výzvě a líbil se mi jeho fokus. A to bylo v podstatě v době, když jsem ve větším rozjížděla svoje online podnikání. A v podstatě i tahle zkušenost byla jedna z částí toho, proč jsem se rozhodla vstoupit sem. Pavel je minimalista a je zacílený na to podstatné. Cítím jeho upřímnou touhu podpořit ty naše biznesy a současně, že ho to baví. Mně to přineslo kontakt s fajn lidma. To je i pro mě taky důležitá součást, že se vlastně scházíme v partě, kde si rozumíme a kde řešíme podobné věci. Současně to jsou lidi, kteří mi jsou i tak jako lidsky blízký, což vnímám, že je velmi, velmi fajn. A musím říct, že program mi přijde úplně super. Je tady krásně zvolené prostředí pro to, co potřebujeme. V podstatě velká část programu se odehrává nad mořem, což je velký bonus pro mě tady. A navzdory tomu, že když se setkáváme, ať už je to na programu nebo na jídle, tak si vlastně pořád povídáme o podnikání, ale nemám pocit nějakého zahlcení nebo přetížení. A bylo to velmi krásně uchopený a vyvážený to, kdy jako jsme zapojení do práce a kdy relaxujeme.